lidi, moje jméno je Vláďa, tady vítám u dalšího videa. Budu se s váma bavit úplně na rovinu. Víte, když děláte to, co já, tak musíte jednou za čas dát nějaký rozhovor. Jo, kurva, ty rozhovory jsou prostě potřeba. Víte, hodně youtuberů dává rozhovory do televiz, do novin a takhle. No, a pak jsem tu já, který má fakt ty největší rozhovory a ty největší pecky na světě. Víte, mám pár rozhovorů, jako o který se dokážu opřít. Já jsem byl už na Eminemovi dvakrát. Já jsem byl ještě jednou a teď jsme byli s Renem a to je dobrý zážitek. Jako podruhé jsem ho viděl, si řekl, že to znám, že jo, to je. Ale kdo to zase může říct, že byl dvakrát na Eminem. No a pak tady jsou rozhovory, u kterých si říkám, proč? Proč, pane bože, proč? Víte, já neodmítám rozhovory. Když někdo mi řekne, hele, pojď si s tebou udělat rozhovor nehledě na věk, řeknu, OK, baby, dej tady nějakou otázku, bro. No ale každopádně, aby jsme šli k věci, pak tady jsou rozhovory, na které se jako nedělám vůbec pěkně rád a akorát mi to občas vezme čas a říkám si, buď v tom rozhovoru vypadám úplně na hovno, jsem tam tlustá bečka, nebo tam říkám sračky, anebo ty otázky stojí za hovno. A když už ten rozhovor je dobrý, tak mi pak dají aktivitu, kterou prostě nezvládám a ukážu se tam jako kokot. No a já jsem se rozhodl dneska pro vás všechny ukázat mé nejtemnější stránky a to jsou mé rozhovory, protože jestli chceš kázat, musíš ukázat i to, že i ty sám dokážeš pít vodu a víno. Tohle vůbec nevím, jak jsem myslel, ale víte, kam jsem tím mířil. Takže dneska, dámy a pánové, se podíváme na mé šílené rozhovory, které, jak bych to popsal, stojí za to, aby jsme se podívali a možná se na ně můžete podívat zpětně, ale OK, na každém rozhovoru hlavně vypadám jinak, takže, dámy a pánové, jdeme na to, a vy co to děláte, a já, no dobrý. První rozhovor je tady, myslím, že to bylo na Seznam zprávách a moderoval to Jakub Štěpán. Jo, tenhle rozhovor byl fajn, akorát jsem tam šel s vodopádem a můžu vám říct, že jsem se bál, že to tam celý pokčije. Naštěstí se nic nestalo, ukážu vám nějaký úryvky, jo. A dějte se, jak se tam tvářím, ještě jak já jsem celou dobu myslel, že ten pes se tam pokčije. Celou dobu jsem si myslel, že ten pes se pokčije a koukejte, jak se tam tvářím. Má občas jako i víc. To se mi líbí na... Jak tam kňučí? Jak tam kňučí, jak kdybych toho psa, vole, řezal v den o denně? Dělám to v obden. Potkáš nežá, což mě jako celkem občas jako znervozňuje, ale tak to je normální to pes, jo, si řekl, je to něco jinýho. Koukětik tam, co jsi tam dělal ten pes, co chce? Jak se k vodopádovi dostal? No, já jsem z jednoho dne řekl, že je čas dospět. A jeli jsme z jedné akce, jako jsme měli nějakou youtuberskou a řekl jsem si, je čas dospět, protože jsem, jak jsem se nastěhoval sám, tak jsem furt byl do večera s kámošem a řekl jsem, musím se koupit. Jo, to byl ten jeden z důvodů, jo, ale koukejte se dál. Takhle, a pak jsme doma do odpoledne a děláme to tak jako třikrát denně. Natočíme video. Vodopada kromě procházek každý den čekají natáčení, WTF, to děláte, jako by se toho psa úplně využíval. Jo, a něco, když tak ho natočím na Instagram a takhle, no, to jako máme to stereotypní poslední dobou. Ostatně, jak vám to společně šlape, na to se teďka podíváme. Jdeme na to! Jak nám to šlape? Takže tady vás vítám na mém výcvikovém hřišti, jdeme na to! Že se na to dívá nějaký random člověk a jenom... What the fuck, mate? První výcvikový trend. Chodili tam lidi, co třeba jako umějí cvičit ty psy a podívejte se na mě. Je Jedi trick. Můžu vám to ukázat znovu, vodopád nepotřebuje. Jedi trick, baby. Dobře, tohle nic, tohle, dobře, to je jeden rozhovor. Další rozhovor je z roku 2016 a to už je paráda, koukejte. Na pokec z youtubery, jdeme na to. Které video si myslíš, že tě nejvíc proslavilo? Koukejte na mě. Co se tady děje? To je asi nasraný pecařna, podle mě kámo. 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 Bude asi nasranej pizzař, kámo. Asi jo, no, já nevím. Proslavilo to spíš. Tě dalo nějak do vědění, že jo? Nebo... Do vědění? Já jsem byl úplně rozlávaný z toho Sanctubu. Na těch Sanctubech to nebyla žádná prdel, jo? Tam jste byli permanentně úplně v prdeli. Už bych tohle v životě neabsolvoval. Bo spíš se o tobě hodně lidí dozvědělo v tom a pak už je to o tom, jak zvědával a takhle, no. Takže asi spíš ten pizzař, no, jako nějak dal více lidem najednou vědět, no. Slovo tě nejvíc vystihuje. Jak jsme si podali ten mikrofon jako dej mi ten trap nebo a koukejte se na mě. A ten kluk. Kurva, do píči, to je debil. A já opět. Vtipálek. Ježiš, to je kokot. Fuj! Co tě vedlo k točení na YouTube? Tak teď kdo vede ten rozhovor? Kdo? Já jsem lové, ne, dělám. Já jsem lové, já nevím. Trandu. Hej, já nevím, já jsem to už dělal na základce, jsem to zkoušel. Ještě jak tam mám ten ostravský přízvuk ještě, já už jsem ho vymazal za tu dobu, co jsem prace. Tak jdeme na další otázku, tak jo. Na pokec youtubery, tak jdeme dál.
Takže čau, někde. No, ježiš, dost, ty vole, fuj, ježiš, to je rozhovor na hovno, ježiš, dál. Tak jdeme dál, tenhle podle mě bude taky speciální. Pojďte se na moje profi rozhovory. Tak, dneska mám tady další rozhovor, už nic jinýho netočím. A mám tady... Vezme si, všichni youtuberi jsou do televize, ty vole, na rozhovory, vole, snídaně s Novou. A to, a kde pozvou mě? Ty vole, mě se berou malí děti, ty vole. Prý, tak co Vláďo a já, tak děti ovlivně. Dalšího hosta, dneska je to Vláďa. Čau, čau. Jo, jo, jo. Vláďo. No. Jak se cítíš v tomto rozhovoru? A jak se cítíš ty v tomhle rozhovoru? Já se cítím dobře, protože... A vypadá, proč máš vysavat? A já... Ježiši, to je cringe, to je cringe. Jak tě napadlo tenhle rozhovor udělat? Proč se udělal zrovna se mnou? No, protože už protože jsi přišel. A? Tak, a tohle jsou moje rozhovory. S kým uděláme rozhovor? A, hele, koukejte na toho debílka. Už jsi třetí člověk. Jasně, takže jdeme na další otázku. Hele, mě rozhovory nevadí, já mám rozhovory celkem rád, ty vole, ale někdo někdy ten rozhovor trefí úplně nejhůř, jak to jde, že se mi třeba ten den fakt nechce, nebo prostě, víte jak to máte, že se někde ráno probudí a řekne si, ty vole, ten den bude fakt na píču, bude na píču, jak ten rozhovor na limončíčák. A většinou tyhle lidi si to prostě vyberou. No, podíváme se tady na další otázky. Je, to tam bylo ještě s Jirkou, koukejte. Víš, to jako, to si nevybereš. Co se narodila prostě Vláďa, no. Kam bude tenhle rozhovor, jo? Do Forbes, do Forbes a na YouTube. Jako byl ten s tebou. No jo, ale kluk se snažil, paráda. Takže, další rozhovor je tady s Vojtou z Nespal se a to celkem šlo. ...tát u našeho prvního dílu naší nový show Nespal se. Budeme tady mít spoustu zajímavých lidí, kterým stíráš tím lidi, můžeš se tím vlastně nějak uživit v dnešní době přes ten. Ale jako přímo tím ne, ale těma videama, jo. Ale jako můžeš s tím uživit. Ty hairstyle, jak já jsem to měnil? Kolik jsem těch hairstylů měl, ty vole, já jsem byl normálně jak chodící, ty vole, haircut knížka. Je to hodně dobře, je to jako už regulárně se s tím stává jako dobrý job. Výborně. Mám normálně třeba 8letý, 9letý kluk prostě stíral si na video. Aha. Tak jsem si řekl, hele, nemůžu to tak nechat, musím zakročit. Tak jsem natočil jakoby video na stejka, který... Ježišmarja, už na to sere, už to nezvládám se poslouchat ty v těchto rozhovorech. Jakoby s YouTubem nebo vůbec jako ze zahraničí, třeba ty prankoly, nechal se s někým inspirovat? Nebo máš ale nějaký... ne. Tenhle je v pohodě, ukážu vám jeden, kde jsem byl tlustý jak hovado. Tlustý jak prase. Zaseraný tlustý hovado. Koukejte se, jedna z mých ještě tlustějších období. Tak tady, koukejte se na ten rozhovor. Že bys si přál, aby jsme tady ti přinesli nějakou hru. Koukejte se na to. Ježišmarja, děkuju. Král Lear, je to hra od Shakespearea. To byl taky takový hiphoper jeden. My bychom chtěli, aby ses do toho pustil a co nejrychleji si tohle to přečetl. Je to fakt těžký. A budeš hrát toho krála Leara. Plus teda taky tam má dvě dcery, Regan a Cordelia. Tak ty budeš můžeš... Cordelia. Ne, to jdeš všechno. Normální rozhovory. To je normální, koukejte, jo? Tak jenem dál. Pranky, to už jsme věděli, všichni to věděli. No a jako už ne ani. No a tak... Koukejte se, ty vole, já jsem tam normálně kdyby měl 300 kilo! S tím datlem tak trošku jako... Jo, tak to je golden, no. Tímhle jsem to, tímhle to skončilo a už nebudu asi žádný. Ale... Ježišmarja, kolik jsem tam měl? Podívám se na komenty, to mě snad trochu může pozbudit. Vladě je vysoké, přitom má kulatější nohy. Vladě, army. Tady je Vláďa takový tlustíček. Vláďa má jak 60letá bábina. COŽE?! Takový věci to není vůbec pravda! Kurva, co to je? Co to kurva má znamenat? Já myslím, že asi o tom uvažoval úplně každý a my tady taky, když jsme to sledovali. Tebe taky, no už podruhý. Hlavně na tenhle rozhovor jsem přišel kurva pozdě skoro o půl hodiny, ty vole. O půl hodiny! O půl hodiny! Už podruhý a to právě jako trošku den a ty boty už nejsou. Dívejte se dál. Vláďa video s šéfy z Vláďa. Vole, to bylo spíš šéfy z Kulička v té době. Podle mě už jako víte moc dobře, o koho se jedná, my taky každopádně, Vláďo, my se těch... A dneska, kde je to dneska, vole? Kde to je dneska, vole? Chceme hned na úvod zeptat, najdu důležitou věc. Pojďte no, do mě. Pojď. Jasně, jdeme. My jsme si všimli, že tobě fakt ta pusa mele úplně neskutečně, jak už... No tak třeba co třeba tenhle rozhovor, ten bude dobrý. Nájem platím. Tak polovičí jak, já nevím, tak mám třeba, jdeme to. Ty vole, jsem byl úplně v prdeli, jak jsem to tam šel běhat, úplně v hajzlu! Když jsem to tady viděla. Tak... Jo, já jsem tu tyč nechtěl vůbec vládnout dolů. Já jsem se posral, tak... koukejte se! Takže... Ty vole, WTF, počkejte.
kurva, proč nefunguje? Vidíte, ten rozhovor je tak cringe, že to prostě úplně blbne. Martin je borec. Já to teda dělat nebudu. Já jsem řekl, že to prostě dělat nebudu. Takže tohle jsou, dámy a pánové, moje rozhovory. Tohle byla taková větší část mých rozhovorů. Jo, některý jsou fajn, ale je dobrý vám to ukázat, aby jsme věděli jako what's up, baby. A jo. Wow, jo, ty rozhovory jsou fakt fajn. Prosím, udělejte se mnou někdo normální rozhovor. Jo, je to moc. Já už nemůžu. Já už nechci už to. Newzeři na píču, newzeři jsou na píču. Každýho to sere, nikdo s tím nic nedělá. Zůstalo to zase na mě, já to za vás dodělám. Nechápu, co na tom všichni vidí. Vy ublí fakt boys, že se za sebe nestýdí. Sundávaj si trika, ukazujou mini svaly. Malý holky potom píšou, že by si je dali.